Dobrý den, my jsme průvodci a kováři z Vodního hamru v Dobřívě a máme velkou radost, že je venku jaro. Pro nás to znamená, že za pár dní 1. dubna otvíráme naši expozici pro širokou veřejnost. Přijďte se k nám podívat nejenom na našeho nejstaršího, nejšikovnějšího kováře, ale i na všechno, co máme okolo, na naše hejbací mechanismy a když budete mít štěstí, možná uvidíte i vodníka.